Oh, já jsem Gotvi a vítám vás u krátkých tipů na World of Tanks. Dneska si povíme, jak na Counter Arty. Counter Arty je způsob, jak snadno, nebo dost tak, jak zničit nepřátelskou artillery bez toho, aby byla spotla. Takže musíte mít většinou hodnou mapu, protože na některých mapách je spoustu míst, kde může artillerie být. Tady těch míst tolik není, takže tady ta mapa je vhodná. Teď hledám, musíte koukat tam, kde by asi tak mohla být artillerie. Ideálně ze začátku počkat, když přijede nepřátelský scout, po kterém stejně nemá co střílet, a ona vystřelí. Koukat, jestli nikde není. A vidíte, teď jsem tady objevil trasu. Nechápu, proč je to takhle buglý. Zaměřovač. Objevil jsem tady artillerii. Říkám, že nevím, proč je to buglý. Tak ještě se čekám. Čekám na druhou střelu. Abych nevypašil artillerii. A tady jste si mohli všimnout, že tady byla. Byla tu střela. A já jsem tam zamířil, vystřelil a boom. Nepřátelský mrtvý humel. Trošku to buguje a vidíte, už je zničený. Teď čekám na druhou střelu. Bohužel přijel nepřátelský scout, takže už jsem neměl možnost. No teď je to normální ten zaměřovač, takže už jsem neměl možnost bohužel vystřelit. Což mě mrzí, teď jsem ji viděl tady. Ještě jsem chtěl počkat na ujišťující střelu, ono to bylo trošku víc nahoru. Bylo to někde tady asi ten nepřátel. Ale už tady byl ten scout, takže to už nic. Takže to byl krátký tip World of Tanks a uvidíme se příště.